and the price is so high to be what you think that you ought to be. And it seems like time just melts in my mind, and I can't find no place to run away from me. And I can feel your loneliness. Come on, lay down by my side, and I will sing to you a Tennessee lullaby. Yes, I will sing to you a Tennessee lullaby. If you lay in my arms, I'll sing you my rhyme. I'll satisfy your body. Prosím první 6 dekorovaných jezdců o čestné kolečko. A my se připravíme na disciplínu reining pro začínající, kde budeme mít 4 startující. Bude to startovní číslo 24, 29, 30 a 50. Děkujeme. Českou vlajku nese Katka Rybová na plemeném řepci Alexi Stinger ze FC Pardubice, vedle ní Vašek Králi mladší na kam ptáci letí, k modrým vodám tvým se schání ošedou. Já vím, proč křídla chtít, letět tam, kde proud tvůj mizí. Přes celý Maryland se vlny valí ošedou. Žal svůj chceš moři dát, vem i můj a nez ho chvíle. Síla tvá ty lesy kácí, vem i můj. Když v Laredu tenkrát jsem ulicí brouzdal, když v Laredu tenkrát jsem poprvé byl, já kauboje zahlíd byl přikrytej plánem, tím jeloučkým plánem, co studí jak níl. Ať píšťaly kvílí a bubny v tu chvíli, ať zadrnčí v pohřebním průvodě mým. Tam v údolí u nás mě přikrejte hlínou, jsem mladičkej cowboy a chyběl jsem. 6 hazardních hráčů, ať veme mou raketu, 6 cowboyů zaspívá nad rohem mým. A vemte mě na hřbitov, zavažte víno. Jsem cowboy a hodněj jsem chybil, já vím.
veselých káubojů ponese raket. 6 nejhezčích dívek mě doprovodí a kytici růží mi na raket dejte a hloudy tak prudce Trailové úlohy s Horkem a připraví se Eva Tuharská s Patriotem. Zápětce malý je celý den svý. Dneska je tichá, to já dobře vím. Kdy ten stín zmizí i z duše mojí, za budou čeká na lásku tvojí. Poslední dříví jsem na oheň dal, i kdyby nocí překrásně plál. Já nespím, to víš, tak jak bych si přál. Proč si mě, Anny, na práci bral? A krávy jdou pít. Sedle zas musím celý den pít. Proč má tvůj tatík, ach, tolika stát? Den už schání a nemůžu spát. Zítra se vrátí na jižní zátoce naší, tam bude můj cíl. Vítr se zdvihá a měsíc je blíž. Adela Racová s Koránem. Velmi pěknou úlohu a teď se teprve připravuje Vlaška Jiroutová.